Dovolte, než začnu moderovat, vyřídit si jednu zcela soukromou věc. Děkuji. Je to rebel! Při zatýkání 3 vojáky těžce zranil, 2 zhmoždil a 1 zesměšnil. Pane doktore, tady to vyřizovat nebudem. Vy jste mě napadl zbaběle ze zadu. Proč jste se mi nepostavil jako chlap čelem? Ty mi říkáš šibenice! Tak na mě přidávejte, vole, velkýho majzla vám říkám.